Zažít město jinak je celopražská akce, ale obyvatelé Prahy 4 se k ní už několikátým rokem připojují s velkou parádou. Letos s celkem 11 míst a jsou to náměstí, náměstíčka, ulice ve Vilových čtvrtích i panelové zástavbě na jeden den zmizí auta. A tu prázdnou ulici naplní sousedé, lidé, kteří v tom místě bydlí, s dobrotami, které napečou, s hovorem, který povedou, se soutěžemi pro děti a s kulturním programem. Nejde ale jenom o to, aby připravili co nejzajímavější program a třeba tam nalákali návštěvníky odinut. Jde o to, aby pochopili, že místo, kde žijí, patří jim. Že nemusí patřit jenom spěchajícím autům nebo zaparkovaným autům, ale právě lidem, kteří v té lokalitě bydlí. Tak vám přejeme, ať si Zažít město jinak krásně užijete. Nikdo. Zatím je tu klid. Ale počkejte 16. září. To se tady budou dít věci. A nejenom na Jílovské. 16. září. Zažijte Prahu 4 jinak.